Tak, jdeme udělat slanovi pusinku, vy si označíte dvě řady hned pod chobotem, jo, ať je to ve středu toho chobotu a označíte si 5 oček. Takže ve 2 řadách 5 oček. Ve 2 řadách proto, protože my budeme dělat jednu tu pusinku stejnou barvu, jako je tělo slona, a jednu růžovou. Pak to spojíme dohromady. Takže půjdeme na tu první řadu, nebo na tu spodní od chobotu, která bude modrá. Tady pícháte pod ten první krátký sloupek ve slonovi. A budu háčkovat stejným háčkem, jako jsem háčkovala toho slona. A uděláme si řetiskové očko, takže protáhnete první tu přízi a uděláte si jedno řetiskové očko. A pak už budete dělat krátké sloupky až k tomu označení. A já si budu zaháčkovávat tu přízi, jako vždy za prací, ať to potom nemusím zapošívat, nemám s tím žádnou práci. A tímto způsobem budete dělat krátké sloupky. Pícháte po ten sloupek ve slonovi, já si tam při tom zaháčku i ten startovní konec a uděláte klasický krátký sloupek až k označení. Takže tohle je druhý krátký sloupek. Teď mám třetí krátký sloupek a pak bude ještě poslední čtvrtý, ale počítáme to řetiskové očko jako krátký sloupek, takže ve finále máme 5 krátkých sloupků. Tak, teď si musíte otočit celého slona, já ho mám fakt velkýho, on je velký s tou 5. Když budete háčkovat třeba se 4, tak budete mít menšího slona, jo? Takže kdo chce menšího slona, tak vemte menší háček. Otočíme si vlastně práci, otočíme teda celého slona, mně to tady vylezlo, takže já si to tady musím dodělat, ten krátký sloupek poslední, protože se mi tady trošku rozpáral při tom otáčení. Tak a pokračujeme dál. My budeme dělat zase krátké sloupky v každém očku až na konec té řady, ale začínáte bez řetízkového očka a začínáte v druhém očku až, ne v tom prvním, ale až ve druhém očku. Takže to není toto očko, ale až to druhé očko a tam uděláte první krátký sloupek. Takže v této řadě byste měli udělat 4 krátké sloupky. Jo, předtím i s řetízkovým očkem v té řadě jsme měli 5 krátkých sloupků, teď jsou 4, protože začínáme až ve druhém očku. Jo? A to poslední očko je to řetízkové očko vlastně z předchozí řady, kde uděláte poslední krátký sloupek v této řadě. Takže 4. krátký sloupek jde do řetízkového očka z předchozí řady. Zase žádný řetízkový očko na konci. Otočíte si práci, otočíte si toho slona. A v další řadě opět začínáme ve druhém očku, ne v tom prvním, ale nezačínáme krátkým sloupkem, ale pevným okem. Takže v tomto očku uděláte pevné oko. V dalším očku uděláte krátký sloupek. Já se omlouvám, ten slon je fakt velký, ještě mi tam překáží ten chobot. Tak doufám, že to je vidět dobře. A v posledním očku uděláte zase pevné oko. A máme hotovo, máme hotovou tu spodní část pusiny, takže vytáhněte přízy a ustřihněte. Můžete si nechat delší ten konec, protože pak ho budete potřebovat k příšití těch dvou pusinek dohromady. Takže je lepší tam nemít tolik konců, nechte si tenhle delší a pak ho použijete. Takže takhle protáhnete a teď úplně to samé uděláte i růžovou barvou v té řadě nad, jak máme označeno. Ten konec té modré potom jenom pomocí třeba háčku nebo jehly takhle přemístěte, protáhněte k tomu pravému koutku, protože pak budeme zháčkovávat ty dvě části pusy k sobě pomocí tady toho konce a potřebujeme to mít na začátku, na pravé straně. Tak a opět to samé, jak jsem říkala, uděláte i tady v té řadě, jak máme označeno, a já budu používat růžovou úplně stejnou, jako jsou uši. Tak, mám hotové obě dvě ty vrstvy pusy. Teď musíte zapošít všechny konce. Když máte zapošito, tak teď spojíme obě části pusy pomocí krátkých sloupků a pomocí toho konce, který jste si tam nechali na začátku. Jo? Takže já píchám sem, píchejte spíš víc do toho koutku, abyste tam jakoby začali, protože to bude vypadat líp, takže spíš víc v té hlavě. Jo, takhle protáhnete ten konec a teď opravdu, jak jsem říkala, pícháte do každého očka a do každého očka v modré i v růžové, takže propíchla jsem modrou, teď propíchnu růžovou. Jo, pícháte do oček, nebo jak se to povede, ono to bude vypadat dobře, taky tak. A protáhnete oběma vrstvama té pusy. Máte dvě očka na háčku, uděláte klasický krátký sloupek. Takhle to uděláte až na konec té pusy, jo? Takže na druhou stranu k druhému vlastně koutku té pusy. Jo? Takhle uděláte krátký sloupek vedle krátkého sloupku a takhle spojíme vlastně tu pusu k sobě. Může se stát, že vám to nepůjde propíchnout, tak já si vemu takhle menší háček a dodělám to potom zase tou pětkou. Takže na to propíchnutí musím si tam navlíknout teda to očko a na to propíchnutí, když mi to opravdu nejde, tak si použiju takhle menší háček, propíchnu, protáhnu a dodělám si to zase tou pětkou, ten krátký sloupek. Tak, já mám hotovo, jsem na konci, takhle to vypadá a tady ten konec už si potom jenom zapošiju do hlavy toho slona a je to hotový. Takže vypadá ten slon hezky i bez pusinky, ale mně přišlo, že mu něco chybí a tak jsem mu udělala pusinku, má trošku úsměv a myslím, že to vypadá líp.